Odmala kopal do míče, bylo to nadějný líče, pak objevil, co je výčep, rázem bylo všechno v píče. Řítí se jak lavina, genius idylina, z vrcholu na dno Sparta, Vyšehrad by rád padnout. Upadající hvězda pražské Sparty vysedává už 5. zápas na lavice a 4 měsíce nestřel gól. Navíc na internetu prosakují špatné zprávy o jeho životosprávě. Lavický prý tráví své noci v baru, kde ve společnosti žen popíjí alkohol až do ranních hodin. Za takovou noc dokáže utratit až 100 000 korun. Nechci se s váma bavit. Mohl byste mi odpovědět na pár otázek? Vůbec se s váma nechci bavit. Vypadni s tím. Co se stalo včera v tom hotelu? Já nic neplatil, ta částka taky nesouhlasí. Tiskový mluvčí nám dnes prozradil, že Julius Lavický byl vyřazen z A týmu. Bude se tak muset hledat nové angažmá. Lavický téze zaplatil za své předešlé opakované aféry. Kauza hýbe celým fotbalem. A tak šampione. Tak co? No nebylo to lehký, ale něco jsem ti sehnal. Jaká barsička? Ne, Barca to není. Tak reálek. Je pravda, že to není úplně u moře, ale jak bych to zvládnul? Ne, ani reálek, ale lavy, buď nohama na zemi. A doufám, že to není žádná jiná španělská sračka, nějaký Valladolid nebo tak něco. Přece budu hrát za něco, co nemůžeme ani vyslovit. A ničeho se nebojuj, je to daleko blíž. Jsi nějaký Deutschlandek? Ne, je to v Čechách. No počkej, ale ta smlouva je opět vymazlená a oni o tebe strašně stáli. Ten zájem byl jako enormní. Jako veliký, jako hodně veliký. A byl nekompromisní, to mi věř, nekompromisní. Ale není to Plzeň, viď? Ne, je to lepší jak Plzeň. Ty vole, snadná je Slávka. Já, Spartan ty pytle, mezi ty rejžužrouty, když mi tam sežuje jaký kung pao. Ale ničeho se neboj. Ale totiž není úplně oficiální soutěž. No, turnaj střední škol zase šel IPS, no to je super, ne? Jaký turnaj střední škol, jaký IPS? To jsou jaký talpy. No počkej, minulý rok hráli McDonald's Cup, ale letos už hrál Coca-Cola Cup. To je úplně jedno, to jsou stejně nějaký lopaty. Já lavy, za IPS. To radši ukončím kariéru. Ale to nebylo úplně lehký domluvit a ty jsi pozici, kde by si mohl vybírat. A kdo by se taky nechtěl hrát za IPS? Já bych nechtěl hrát za IPS. No to ti z vysoka sedu, tam nikdy nepůjdu. Nikdy. Neboj se, já už si ti tady srovnám. Tak dáme finálku Ligy mistrů? No, tak já dám Slavy a ty dáš Soši IPS. Jo, počkej, ono tam vlastně není. Že kdyby ta Slavia v té Lize mistrů byla. Nazdar Jaruši. No kde jsi, máš trénink? Ale prosím tě, já to ještě dneska řeším individuálně. Já ti říkám, že hned teď tam pojedeš. Teď jsem stejně na tom líp než ty kluci z družiny. To je správná životospráva, ne? A jednu věc myslím, že se hned z začátku nebudeš chovat jako kretán. O jasně. Čau. Máš trénink? No, to dohrajem. O nic, hrajem. Konec tréninku. Zdravím kouči. Lavický. Já se mluvám, ty bíjej se jsou dneska úplně zamrdaný, to dneska jezdí jaký kejří koko. Jak? Super tréninkový hřiště a nehrajete zápasy. Běž se seznámit s manšaftem. Jasný. Nazdar kopita. Super tréninku. Jsem chtěl říct, že si mě nebudete na cokoliv zeptat, jo. Tady pane Lavický, normálně Lavy. Julda? Julda ne, to je jediný, okej? Ale když jsem přišel z vyšší soutěže než vy, jo, hrál jsem za Spartu, si tady někomu z vás nepoštěstí. Mám několika násobně větší platy než všichni dohromady. Chci
Chci být týmový, okej? Kdo je tu kapitán? Já. Ty jo. Já samozřejmě to respektuju. Když budu stříhat do rozhodnutého stavu, dám hat-trick, 3 góly, musí chtít už do hlace. Pás předám samozřejmě tobě. Hej. Klízejte se tady, kluci. To je debil. To jsem nevěděl. Prý se schoval jako debil. Hráči se mají predal u trenéra si za dementem. Ale on je za dementa. Jak se trenér může jmenovat Žloutek, ty. Já ti říkal, že tam ještě dneska pojedeš a všechny pozveš na večeře jako zápisník. Ses posral. Já jsem ti tady domluvil poslední šance, jak to laskavě neposer. Kluci? No tak chlapi, uklidněte se. Kluci, vítám u nás nového hráče Juliuse Lavického. Školní turnaj je profesionální soutěž, takže samozřejmě bez chlastů. Ale přines mi džus, dej mi do toho vodku, 1:1 a nikomu ani mluv, jo? Ale jo, já oceňuju ty lidi, co dělají tu černou práci, jo. Ale tvoje žena se není úplně modelka, co? Ne? V pohodě, ty si ženu něco lepšího. To je dobrý, kluci, já to platím dneska. Rovný si nech a kluci něco na sebe. Dement. Mě si za peníze nekoupíš. Kolák, jo, to ještě existuje. Nevěřil jsem, že vydržíš celý večer na džusu, ale asi chápeš, o co to jde. Mlavě říkal, že jste to včera užili, se Žloutkem, že to vyřešili. Teď jsem vám říkal, že se na to nevychčí. Kup si noviny, ty debile. Jste pan Mizina? Bohužel. Já bych vyjasnil takovou zajímavou nabídku ohledně finálového zápasu. Ohledně čeho? No, potřeboval bych, aby to Lavi trošku prodal. Ne, tak Lavi má... Nabízím půl mega. A co přesně by měl udělat? Tak to šampione. Dobrý, dobrý. Čím jak ten fucking guy. Sobotu začínají základu. Fakt jo. A něco bych potřeboval. Já bych potřeboval, aby se tak úplně nesnažil. Jak jako nesnažil? Ne, furt Lavi musíš víc makat. Lavi, je to tvoje poslední šance. Lavi, mej si ruce, když jdeš za jízdu. Prostě potřeboval, abys to trošku lajdal. Jak lajdal? Chtěl bys to prodal. Kolik? Půl mega, půjde 50-50. Ty vole, můžu rovnou žebrat na hlavách. Ty vole. Tak jo. Že můžu s tebou počítat? Jasná věc. Prostě to kurvy, no. Jaký kurvy? Řídí se jak lavina, genius i bylina, z vrcholu na dno Sparta, Vyšehrad, vyhrát, padnout. Pojď sem, dávej tu. Přitom Vejda, nazdar bazár. Tak pojď, Zidanovka. Kamaráde, jsem tě vymáchal. Nedám, jdu sám, pobrndá. Tak pojď, ukaž, co umíš. Dostání ty nohy. Gajdy.
Ahoj, Báro. No, nic moc. No, Gerber, jo. Na maturák. Jste 4? Jsem tam za 20. Vole, mrdát.